Lázeňská sezóna 2018 v Mariánských Lázních byla zahájena tradičně o druhém květnovém víkendu. Navíc město Mariánské Lázně v letošním roce slaví 200 let od vyhlášení veřejným lázeňským městem. Při té příležitosti se sešla na lázeňské kolonádě celá řada významných hostů. Cítím se tady báječně, je tady moc lidí, teď zrovna dohrála a dotryskala zpívající fontána, famózní fontána, za kterou sem přijede řada turistů. Sobotní program zahájila slavnostní mše v kostele Nanebevzetí Panny Marie. Poté se průvod vydal lázeňskou kolonádou ke křížovému prameni, kde byli přivítáni hosté a zazněly slavnostní proslovy. Prohlašuji lázeňskou sezónu 2018 za oficiálně zahájenou. Děkuji. Proto s vděčností dnes připoju vstupujeme k pramenům, které nemocným navracejí zdraví. Prosíme tě, posvěť a požehnej tyto prameny, ať navrácí nemocným zdraví a upevňují jejich víru ve tvou nekonečnou dobrotu. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Oficiální část vyvrcholila slavnostním ceremoniálem, žehnání pramenům a produkcí zpívající fontány. Po lázeňské kolonádě se procházely historické osobnosti v dobových kostýmech, pokračoval bohatý doprovodný program a stánky nabízely návštěvníkům širokou škálu lákavého občerstvení a různého zboží. Na závěr zazněla přání Mariánským Lázním do právě zahájené letošní sezony. Já bych jim určitě popřál, aby se měli moc dobře, aby nám vyšlo počasí po celé léto. Začali jsme s tím už teď na jaře, poslední 3 týdny prakticky už léto bylo. A hlavně, aby se moc nestresovali, maličkosti házeli za hlavu a aby si užívali život. My si prakticky nemáme na co stěžovat. Žijeme ve střední, respektive západní Evropě, všeho máme dost a problémy si prakticky děláme jenom sami. Takže hlavně klid. Přeju lázeňské sezóně úspěch a mnoho spokojených lázeňských hostů. Zahájení lázeňské sezóny 2018 v Mariánských Lázních navíc korunovalo krásné slunečné počasí po celý sváteční víkend.